fortepiano. Vítejte při poslechu pořadu Fortepiano. Opět se setkáváme v hodince povídání a dnes máme jasné téma. Před velikonoční čas je čas půstu a o půstu si budeme povídat v dnešním pořadu s kazatelem Církve bratrské Danielem Kaletou, kterého vítám. Zdravím tě, Danieli. Ahoj. Ahoj. Zdravím, slyšíme se už? Ano, slyšíme se, je to vše. Tak, byla to nějaká technická chyba. Ano, spojení se podařilo a dnes si budeme povídat tedy o půstu, protože je předvelikonoční čas. Odkud voláš, Danieli, nebo odkud? Volám z Tábora, z jižních Čech. Tak. Jsem zavřený doma, jako my všichni, díky koronaviru, ale to vůbec nevadí, výborně, že můžeme být spojeni tímhle způsobem. Tak, díky bohu za technologie, které nám to umožňují. Nacházíme se tedy v předvelikonoční době, takzvané postní době, a ta trvá 40 dnů, má sloužit jako příprava na Velikonoce. Začíná takzvanou popeleční středou. Tak dnes si budeme tedy povídat o tom půstu. Zdálo by se, že tento svátek popeleční středa a všechny ty nadcházející události patří do katolické církve, která má propracovaná pravidla a sled událostí. Ale není to jenom záležitost katolické církve, že je to tak, Danieli? Určitě. Ono je to zajímavé. Protestantské církve asi, nebo ti, kteří do nich chodí, to moc neví, ale to slovo popeleční středa vlastně vznikla ze slova popelec a to navazuje na Genesis 3.19, kde Pán Bůh říká Adamovi po hříchu si v prach a v prach se navrátíš. A vlastně jakoby ta doba půstu by měla ukazovat na to, že jsme lidé, kteří jsme hříšní a potřebujeme milost, potřebujeme odpuštění. A to odpuštění nám přines Pán Ježíš, když se za nás obětoval, a to si připomínáme o Velikonocích. A proto vlastně těch 40 dnů, to je taky určitý symbol, protože 40 dnů se Pán Ježíš postil, nebo Mojžíš byl na hoře, kdy dostával zákon. A vlastně 40 dnů bychom se měli připravovat na to setkání s Ježíšem, na to setkání s tou jeho obětí na Golgotě a měli bychom si uvědomovat, ano, jsme hříšníci, ale díky němu jsme mohli prožít odpuštění. Ano, ano, takže o tom si dnes budeme povídat, řekneme si o tom, co půst je a co půst není, jak půst může vypadat a jestli patří do našeho života nebo ne. Já jsem ráda, že tuto otázku otevřeme, protože si myslím, že o půstu všeobecně se mluví docela málo a mohlo by se zdát, že to tedy je něco, co do našeho života nepatří. Ale určitě to patří. Já si myslím, že půst by měl být takovou pravidelnou praktickou záležitostí v životě každého opravdového křesťana. Ale samozřejmě ten půst nemůže být jakoby sám o sobě. My ho většinou dáváme do souvislosti s modlitbou, se čtením Bible. Prostě jde o to, abychom se nějakým způsobem přiblížili k Pánu Bohu. A o to přece nám všechno všem jde, že ano, být blízko Bohu a půst nám v tom může pomoct. Já jsem také trošku pátrala na Wikipedii, abych se připravila na toto téma, protože kromě toho, že mám sama nějaký svůj názor nebo i zkušenost s půstem a také vím, co se v Bibli o půstu píše, tak jsem si něco našla a jenom to asi potvrdí to, o čem budeme dále hovořit, že půst není jenom zdržení se jídla a abstinence, jak to bývá někdy prezentováno, samozřejmě ale v nekřesťanských kruzích. Každou chvíli slyšíme, že někdo si dal půst třeba od alkoholu a tak dále, že je to tak? Je to tak, ano. Ale samozřejmě, k tomu se určitě dostaneme během povídání. Určitě to není jenom o tom, protože to by bylo strašně málo. Tak pojďme se tedy do toho pustit. K čemu půst dnes? Měli bychom se postit? Určitě. Já myslím, že půst patří k takovým základním biblickým tématům. Samozřejmě půst nebo spasení není o půstu, že ano. Nejsme spaseni proto, že bychom se postili, protože půst není nějaký manipulační nebo donucovací prostředek na Boha. Není to ani záslužný čin. Ale když se třeba podíváme na kázání nahoře u Matouše v 6. kapitole, tak Pán Ježíš tam říká o třech věcech, o půstu, almužně a o modlitbách. A říká,
To, že vlastně je to něco normálního v životě křesťana, v životě věřícího člověka. A my se budeme zaměřovat samozřejmě na ten půst. To znamená, je to něco, s čím se počítá. Vy, když se postíte, říká Pán Ježíš učedníkům, no a říká to i nám. A potom hovoří o tom, jak to má a jak to nemá vypadat. My uděláme samozřejmě takovou sondu do Bible, protože v Bibli se píše o různých situacích, kdy se lidé postili, a pomůže nám to také k pochopení toho, k čemu půst je a jestli nám může říct nebo posloužit i v této době. Na začátek bychom si mohli říct, je někde v Bibli nařízen půst? No tak v podstatě je, ale je to ve Starém zákoně a patřilo to vlastně ke vztahu mezi Izraelem a Hospodinem. A Pán Bůh tam říká, že v den smíření by se měli Izraelci pokořovat před Pánem Bohem, měli by se postít, je to v Levitikus 16:29, aspoň jedenkrát za rok by se měli postavit v takovém tom postoji pokory před Pána Boha. Ale samozřejmě my se na to musíme dívat i z otázky Nového zákona, kde prostě nikde půst nařízen není, ale je to něco, co se stává součástí života jednotlivce a někdy i života církve. Ještě než se pustíme tedy do toho probírání těch jednotlivých aspektů půstu, tak tě poprosím, řekni nějakou svou zkušenost s půstem. Rozumíš půstu od začátku své, z toho, co jsi křesťan, praktikuješ ho nebo dospěl jsi k němu nějakým způsobem? Tak určitě. Možná, že když je člověk mladý, tak je takový nadšený do různých věcí, třeba do toho půstu. Ale půst má své místo v mojem životě. Já osobně třeba, když jsem ve službě kazatele prožíval takovou určitou únavu, vyčerpanost, to, že jsem se hodně vydával, tak jsem přímo fyzicky cítil a potřeboval jít někam do ústraní, kde bych mohl být s Pánem Bohem. A vždycky jsem to dělal tak, že jsem si vzal Bibli, vzal jsem si kytaru, domluvil jsem se s nějakými přáteli, kteří mi půjčili nějakou chatu na 3 dny. A to je taky zajímavé. Já jsem zjistil osobně, teda možná u každého je to trochu jinak, že nedokážu za jeden den jakoby odrušit všechny ty věmy a všechnu tu práci a tu zodpovědnost a to, co prožívám, a že jsem potřeboval 2 až 3 dny, abych se mohl právě o samotě, v půstu, na modlitbách, v procházkách přírodou, zaspíval jsem si, abych se mohl soustředit na ten Boží hlas, abych ho slyšel. Takže to je taková jedna oblast, kterou jsem, pokud to bylo možné, využíval. Jinak při nějakých zásadních rozhodováních, někdy před večeří Páně, nebo když mě čekala náročná služba, tak jsem se postil. A potom mám takovou zkušenost osobní, kterou jsme prožili vlastně před 3 lety na Kladně ve sboru, kde jsem byl kazatelem. A tam jsme měli společný půst. A byl to vlastně půst, kdy jsme se rozhodli 21 dnů se postít jako církev, jako společenství. A bylo to v době, kdy vlastně, nechci říct shodou okolností, protože Pán Bůh všechno řídí, ale když jsme připravovali tento půst, tak jsme netušili, jaký ten půst dostane rozměr, protože vlastně během té doby byl jeden z členů našeho sboru, Petr Jašek, možná ho mnozí znáte, protože jste se také za něj modlili, uvězněn v Sudánu. A my jsme vlastně z tohohle 21-denního půstu, kdy jsme se pustili jako celý sbor, přešli do půstu, který trval asi 1,5 roku, kdy jsme se vlastně nepřetržitě střídali v půstu a modlili jsme se za návrat Petra Ješka, za jeho vysvobození. A když se Petr vrátil, tak ještě jsme dostali druhou zkoušku, protože náš syn Benjamin smrtelně onemocněl a náš sbor se opět asi 3 nebo 4 měsíce nepřetržitě modlil za něho. A bylo to něco, co nás ohromně stmelilo, co nás posunulo blíž k Bohu a co nám pomohlo i na cestě víry. Zvlášť to, že obě naše modlitby a prosby spojené s postem Bůh vyslyšel. Petr se vrátil domů zdrav a náš Ben, Pán Bůh mu také daroval život, tak díky Bohu za to. Tak to jsou velmi silné zkušenosti, které máš a které určitě ovlivnily tvůj a váš život, jak rodinný, tak zborový. Ano. Jak vypadal ten půst? Vy jste zvládli držet řetěz každý den?
No, my jsme těch prvních 21 dnů půstu, a k tomu se možná dostaneme ještě za chvíli. Jsme ano. se domluvili, že samozřejmě bylo to naprosto svobodné rozhodnutí každého, kdo chtěl, mohl se zúčastnit, kdo nechtěl, nemusel. Ale že jsme každý z nás drželi těch 21 dnů. Ale tady jsme u toho, to bychom asi nezvládli bez jídla, bez pití. Ale my jsme si dali každý takový závazek před Pánem Bohem. Někdo se postil, že od alkoholu, někdo se postil od sladkosti, někdo se postil od televize, někdo se postil od počítačových her, rozumíte? Ano. Každý se domluvil s Pánem Bohem a těch 21 dnů jsme ten čas, který bychom věnovali třeba televizi nebo YouTube nebo internetu, jsme využili k tomu, abychom se přiblížili Pánu Bohu. A potom jsme si říkali svá svědectví a bylo to zajímavé, jak Pán Bůh určitým způsobem k nám mluvil. A když jsme se potom rozhodli pro ten nepřetržitý postní řetěz, tak tam skutečně jsme se postili vždycky 24 hodin denně od jídla i od třeba dalších věcí a měli jsme to vždycky od 6 večer i prvního dne do 6 večer druhého dne. Když ten půst skončil, poslali jsme SMSku tomu, kdo pokračoval, tak jsme si jakoby tu štafetu předávali a skutečně to bylo něco úžasného, něco prostě, co obdivuju i na tom kladenském sboru, ale přidávali se i lidé z jiných sborů a z jiných církve do toho dnes toho řetězce, že jsme asi rok a půl se nepřetržitě takto postili a modlili. Tak my si teď dáme písničku a po písničce budeme pokračovat. Pane, ty jsi náš Pán dobrotivý. Jezus, ty jsi ta cesta, jediná cesta. Ty jsi naše spása jediná. Odpusť nám hříchy, Jesus Christus, ty jsi náš Otec, všemocí Pán. Halleluja, Jesus. Halleluja, halleluja. Halleluja, Jesus. Ty jsi náš Otec, Jesus. Ty jsi náš Otec, milujeme tě, všemocí Pán. Ty jsi náš Pán milující, Jesus, Jesus. Spasená cesta, ty jsi naše spása jediná, odpusť nám Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Na Rádiu 7 posloucháte pořad Fortepiano. Dnes hovoříme s Danielem Kaletou, kazatelem církve bratrské Opustu. Nacházíme se v postní době a také na místě připomenout si, co to půst je a kde a jakým způsobem se o něm v Bibli mluví. Tak teď se tedy dostaneme k těm konkrétním příkladům a k tomu, co nám může posloužit k porozumění, k čemu půst sloužil i v těch starých biblických dobách. Pojďme si, Danieli, povídat trošku o Starém zákoně. Nějaké příklady. Dobře, takže půst vlastně byl pravidelnou součástí života Izraele v rovině osobní, kolektivní. Já už jsem to zmiňoval, že vlastně v Levitiku v 16. kapitole je napsáno, že den smíření, to znamená 10. den 7. měsíce, se má Izrael postit, má litovat své hříchy, probíhaly oběti za hřích a je tam taky zajímavá věc, to je numery 29, že v ten den nebudou vykonovat žádnou práci. To znamená, o co šlo? Šlo o to, aby se skutečně mohli soustředit na vztah s Hospodinem, aby se mohli očistit, aby mohli obnovit ten vztah, který kolikrát, však známe historii izraelského národu, nefungoval tak, jak měl. Potom v době poexilní, v Zachariáše v 8. kapitole čteme o tom, že čtyřikrát v roce půst 4., 5., 7. a půst 10. měsíce, čtyři dny v roce byly ustanoveny, aby se Izrael takovýmto způsobem vracel k Bohu. Možná ještě si vzpomenete mnozí na půst, který je spojen se slavností Purim, to znamená půst, který se vztahuje k záchraně židovského národa za královny Ester. A tady už jsme u těch konkrétních půstů, který si Izraelci potom také, který dodržovali. A tady jsme už u těch konkrétních půstů, protože jsou tam takové zajímavé momenty. Tak například víte, že Mojžíš se postil 40 dnů a 40 nocí. A tam je napsáno, když dostával Boží zákon, když byl nahoře Oreb, a tam bylo napsáno, je napsáno, že nejedl a dokonce ani nepil vodu. Deuteronom 9.9. Já to vnímám jako takový nadpřirozený půst. To by nikdo, žádný člověk nemohl prostě fyzicky vydržet. Mm-hmm. Ale podobně to vlastně prožili Eliáš, vzpomínáte, jak si přál zemřít a jak ho tenkrát probudil ten, když utíkal před Jezábel a jak ho probudil anděl, dal mu podpopelný chléb a láhev vody, on se napil, pojedl a v síle toho pokrmu šel 40 dnů a 40 nocí až Boží hoře Choreb. Já si myslím, že ten Mojžíš a Eliáš, to je něco takového nadpřirozeného, co možná úplně nedokážeme pochopit, ale skutečně je to realita. Věřím tomu, že to tak bylo, že jeden i druhý těch 40 dnů a 40 nocí nejedl a nepil. No, to je zajímavé, že těch 40, ta 40 se nám tam stále opakuje, že? Ano, v těchto případech a stejně u Pána Ježíše, že ano, k tomu se dostane v Novém zákoně, kdy také se postil, ale zajímavé, že u Pána Ježíše je napsáno, že nejedl chleba. O vodě tam žádná zmínka není a když ho Satan potom pokouší, tak ho také pokouší, udělej si z toho kamení chléb. To znamená pravděpodobně, Pán Ježíš se postil od jídla, ale vodu na té poušti pil. Ale to v Bibli nikde není, jenom vycházíme z těch náznaků. A kdybychom se vrátili do Starého zákona, tak třeba vzpomínáte, jak David zřešil z Betsabe. Narodil se jim potom chlapeček, ale pro ten hřích vlastně Pán Bůh řekl, že ten chlapeček nepřežije. A David se tenkrát, 2. Samuelova 12, postil, tam je dokonce napsáno, že se tvrdě postil, lehl si na zem, celou noc ležel na zemi, nejedl, nepil, nenechal se utěšit nikým. To znamená půst jako prosba, jako úpěnlivé volání k Bohu o pomoc, o záchranu. A to si myslím, že už dost můžeme aplikovat také v našich životech. Samozřejmě tam to byla specifická situace. A ten chlapec nebyl zachráněn. Ale já myslím, že šlo o Davidovo srdce. Že on potřeboval prožít i to pokoření se a očištění pro svůj hřích. A Bůh mu potom požehnal, protože mu dal syna Šalomouna. Takže těch momentů ve Starém zákoně máme víc, třeba Daniel, který se postí, 3 týdny se postí. My, když jsme v Kladně dělali ten 21-denní půst, tak to byl vlastně ten půst Danielův a tam u toho, jakoby v uvozovkách, tak si ho nazvali, a u toho Daniel je zvláštní to, že on tam říká, že nejedl chutný chléb,
maso a víno nevzal do úst, ani se nepotíral mastí až do uplynutí celých těch 3 týdnů. To znamená, že on něco jedl, ale odepřel si to nejlepší, čerstvý chleba, maso, víno, dokonce i jakoby, ne, že by nedbal na hygienu, ale prostě nenavonil se, nepoužil nějaký dezodorant. A to všechno, protože zase toužil získat odpověď. Bůh mu určité věci zjevil a on s tím byl tak jakoby překvapen a šokován, že potřebuje to vstřebat, potřebuje být blízko Bohu a proto šel do tohohle z toho půstu. Z toho, co tady říkáš, vyplývá, a my to určitě ještě zdůrazníme, že existují různé druhy půstu, už to tady zaznělo. A možná ano. To bude i povzbuzení pro ty, kteří se bojí držet ten celý půst, že by to nezvládli úplně nejíst jo, celý den nebo i více dní, že? Já říkám vždycky, když se o tom hovořím s lidmi, tak říkám, víte, to je mezi tebou a mezi Bohem. Tam nejsou daná jasná pravidla, tak to musí být, ale je to tak, jak si to s Bohem domluvíme a v uvozovkách myslím samozřejmě, ale pak je potřeba to respektovat. Já si pamatuju, že jsem měl období, kdy jsem se postil častěji, jako většinou jenom jeden den, ale pravidelně a domluvil jsem se s Pánem Bohem, že si ráno můžu dát kávu. Schválil ti to. Jsem, ano. A pak už jsem se teda postil od jídla i od pití. Ale pak zase bylo období, kdy jsem si dal půst od kafe, třeba i na celý měsíc. Ale víte, já myslím, že to není o tom výkonu. Ale když má někdo cukrovku nebo když nějaký zdravotní potíže, tak samozřejmě je potřeba. Ale všimněte si, ten Daniel, on najedl chutný chléb. Mně se to tam líbí, to vyjádření, chutný chléb, to znamená, ano, prostě moje tělo potřebuje nějaký přísun třeba energie, nebo někdo těžce pracuje, ale já určité věci si odepřu proto, že ten vztah s Bohem je pro mě důležitější. Tak jsme u správných pohnutek k tomu půstu a u těch se můžeme chviličku zastavit. Bych ještě možná, jestli můžu se vrátit k tomu starému zákonu jednou a jenom bych nechtěl přeskočit půst města Ninive. Vzpomínáte? Mm-hmm, Pán Bůh vyhlásil soud a oni přesto, že to byli pohané, vlastně nevěřili v Hospodina, vzali, asi o něm věděli, Hospodinu něco, vzali to poselství proroctví vážně a postili se tam dokonce napsáno i doby, takže se postil. A Pán Bůh se nad nimi smiloval. Takže, no postil, to asi nebylo dobrovolné. A Pán Bůh se nad nimi smiloval. Tak víte, že někdy, já nevím, ale možná i lidé, kteří nevěří v Boha a hledají ho, jsou někdy v tom takový upřímnější a hlubší než někteří křesťané, že se prostě postí, protože ví, že něco takové existuje, protože touží potom se s tím Bohem setkat. A já myslím, že z takovéhohle půstu má Bůh ohromnou radost a odpovídá na něj. A jsme u těch pohnutek. Pokud přistupujeme k půstu jako k něčemu, jako k donucovacímu prostředku, že aby Bůh něco udělal, tak to určitě není to správné, co bychom měli dělat. Ale pokud se před Bohem pokořujeme, že, tak je to ten správný postoj. Ty už jsi říkal tu pohnutku, když ses rozhodoval nebo byl si před nějakým rozhodováním, že si také zvolil tuto formu hledání Boží vůle a potom také jako výraz litování svých hříchů. Já tady mám jeden odkaz z Joela. Vraťte se ke mně s celým srdcem a s postem a pláčem a bědováním. Ano, ano. Já si myslím, když jsme u těch motivů, že půst určitě není způsob, jak zhubnout třeba. Jo. To si myslím, no. Že až tak urážkou. A nebo jak si dodat sebevědomí. Prostě já to dokážu. Jo? Já těch 24 hodin to dokážu. To ne. Nebo půst není prostě, nebo smysl půstem není, abych udělal dojem na lidi nebo na Pána Boha. To není půst. Není to ten donucovací prostředek, jak si říkal, nějaká páka na Boha. Ale pozor, taky jeden moment, který myslím, s kterým se někteří lidé potýkají možná někde hluboko v srdci, že půst není trest. Aha. Jo. Ano. Prostě půst není trest za to, že jsem třeba zřešil. Jo? Tím, že se postím, si odpuštění nezasloužím. Odpuštění je dar.
Ale půst je vlastně výsada, protože jeho smyslem je přiblížit se k Bohu, soustředit se na to, abych slyšel jeho hlas. Já bych se k tomu chtěl ještě vrátit malinko úplně potom na závěr, ale k tomu, k této myšlence. A půstem taky říkám Pánu Bohu, prostě Pane Bože nebo Pane Ježíši, jsi pro mě důležitější než jídlo, než pití, než zábava, než koníčci, než práce, než pohodlí. A tím, že se vlastně soustředíme ve svém srdci, ve své mysli a někdy nám to trvá určitou dobu, než jakoby ten šum okolí vyprchá. Když se postíme, tak jsme potom otevřeni pro duchovní věci a Bůh nám může daleko více mluvit. Takže já myslím, že ty pohnutky jsou důležité a Bůh to ví a zná motivy, proč se postíme. Já jsem jednou slyšel, nebo jsme o tom hovořili v nějaké skupině a někdo tam pověděl, že prostě půstem chci říct Panu Bohu, Pane Bože, jsi pro mě důležitější než řízek s bramborovým salátem, než odpolední káva s větrníkem a než večerní sklenička vína. A myslím, že to bylo úžasné vyjádření lásky k Bohu. To je úplně ono. Když jsme tady u toho Starého zákona, ještě než pustíme další písničku, tak možná bychom mohli ještě připomenout Ester. Určitě. Určitě. Vlastně tam šlo o život, že ano. A nejenom této ženy, ale celého izraelského národa. A je to nádherné, ten příběh, to o tom příběhu přemýšlet, protože tam takovou tou vůči osobnosti je Mardocheus, že ano, nebo Mardokaj. Ano. Mardokaj. Ano. A v okamžiku, kdy vede Ester k tomu, aby šla ke králi, tak Ester se rozhodne, že se chce postít ona, její tam ty kamarádky nebo ta její skupina a vyzve k půstu celé město. A Mordokaj prostě tohle přijímá a jakoby se podřizuje v ten moment rozhodnutí té Ester. Proč? No, protože to byla cesta, jak mohla ta záchrana přijít. Ta záchrana nemohla přijít politickým jednáním nebo krásou a vlivem královny Ester na krále, ale jedině, když Bůh se nějakým způsobem dotkne jeho srdce. A my vidíme, že nejenom přišla záchrana, ale jak díky tomu půstu, věřím tomu, Pán Bůh dal moudrost té Ester, jak potom jednala s tím králem, jak se nakonec ten Achan vlastně odhalil a tak dále. Takže já si myslím, že to je velice silný moment ve Starém zákoně a je dobré o tom přemýšlet, že nebyl to donucovací prostředek, ale bylo to volání o záchranu, o pomoc, které bylo s tím půstem spojené. A o půstu můžeme přemýšlet i během následující písničky, kterou si pustíme a potom budeme pokračovat. Které přemýšlí staré
Setkání s Bohem jde také v našem tématu, o kterém si povídáme v pořadu Fortepiano. Je to půst a jedním z aspektů, proč se postíme, je, abychom se setkali s Bohem a něco se od něho dozvěděli, uslyšeli, abychom se k němu přiblížili. Povídáme si o tom dnes s Danielem Kaletou, který je ve spojení přes Skype. Danieli, už jsme probrali pár míst ze Starého zákona, samozřejmě bylo by toho tam hodně a my máme na povídání jenom hodinku. Tak pojďme se ještě také podívat do Nového zákona. Určitě, já myslím, že to je důležité. Samozřejmě nejdřív se asi musíme podívat na Pána Ježíše, protože vlastně to je to nejpodstatnější a my už jsme zmiňovali dneska v tom pořadu, že Pán Ježíš nebo o půstu Pána Ježíše čteme na začátku jeho služby, když byl pokřtěn a se stoplnil Duch Svatý, tak odešel na poušť a tam je napsáno, že tam byl 40 dnů, že v těch dnech nic nejedl, říká Lukáš ve 4. kapitole a potom nakonec vyhladověl a známe to všichni, jak přichází Satan, aby ho pokoušel, aby si udělal kamenů chleby. Nicméně víc o Pánu Ježíši nečteme, že by se postil. Čteme o tom, že mnohokrát strávil noc na modlitbě s otcem, ale o půstu v souvislosti v jeho životě dál nečteme. Jistě ale jsem přesvědčen o tom, že zachovával půst podle židovských předpisů, protože on se snažil zákon určitým způsobem naplňovat. Jan Křtitel, to je další význačná postava, na který předcházel Pána Ježíše a my tam nečteme konkrétně o tom, jak se postil nebo zda se postil, ale známe ten příběh z Matouše z 11. kapitole, kdy přichází někteří a hovoří s Pánem Ježíšem a on tam potom přirovnává pokolení, to pokolení k tomu, že jsou jako děti a říká tam, přišel Jan, nejedl a nepil a říkají, je posedlý. A přišel syn člověka, jí a pije a říkají, hele, milovník hodů a pitek, přítel celníku a hříšníku. To znamená, vychází z toho, že Jan Křtitel se určitě často i postil. Pak ještě bych asi chtěl připomenout tu poznámku Pána Ježíše, kterou pověděl učedníkům, když nemohli osvobodit člověka, který byl spoután zlým duchem. A Pán Ježíš jim říká, Matouš 17, že takový duch nevyjde jinak než modlitbou a postem. To je, myslím, také důležitá taková poznámka i pro nás, že jsou určité situace v našem životě, kdy nestačí se jenom modlit, ale je potřeba tu modlitbu podpořit půstem. To je docela důležité, řekla bych, že možná tomu nerozumíme moc, jak tyhle věci dělat a jak tyhle věci fungují a kdy k tomu přistoupit. Tak já asi nejsem odborník na vymítání a mám
mám takovou bázeň v téhle té rovině, i když jsem přesvědčen o tom, že spousta lidí je i dnes posedlých nebo prostě ovládaných zlými duchy, a modlím se za to, aby Pán Bůh nám dal rozpoznání a také moc, aby tyto lidé mohli být i svobozeni. Ale možná bych hovořil ještě o jiné oblasti, která se snad praktikuje v církvi daleko častěji, a to je otázka, kdy Jakub hovoří o tom, že když je někdo nemocný, má zavolat starší zboru a ti se mají modlit a potírat ho olejem, a znáte určitě všichni. Ano. A praktikuje se to v církvích, věřím. A my třeba jsme měli takovou zkušenost, že když jsme byli požádáni někdy, abychom se za někoho modlili a potírali ho olejem, a že neříkám vždycky, ale několikrát jsme se dohodli se staršostvem, že se předtím budeme postit. Předtím, než dojde k této modlitbě. Protože já si myslím, že ten půst, právě jak už jsme o tom hovořili několikrát, nám pomáhá se vnitřně soustředit. A víte, že to není tak jako na běžícím pásu, tak pojďte, pomodlíme se a další na řadu a další na řadu a další. Že prostě zatím je určitý duchovní zápas a někdy je nemoc spojená s hříchem a my potřebujeme, aby Duch Svatý ty dnes ty věci odkryl. A když se postíme, tak jsme mnohem citlivější na to, abychom rozuměli, co nám Duch Svatý zjevuje, co nám Bůh ukazuje, abychom těm lidem mohli pomoct. Takže já myslím, že ten půst spojený s modlitbou se nejedná jenom v oblasti vymítání, ale i třeba těch modliteb za nemocné, nebo kolikrát, když člověk jde na nějakou složitou pastorační návštěvu, tak je dobré se předtím postít, zase s tím jediným důvodem, aby byl otevřený na hlas Ducha Svatého a aby při tom pastoračním rozhovoru to nebylo jenom o nějaké lidské moudrosti, která je k ničemu, ale o duchovním zjevení. Pořád znova se opakuje, že půst by měl být spojený s modlitbou, že má ten význam, nebo splňuje ten smysl, který má v souvislosti s modlitbou. Půst asi, no já nevím, asi by to nebyl půst, kdyby u toho nebyla modlitba, nebo ano? No tak apoštol Pavel nám říká, bez přestání se modlete. Já si myslím, že totiž my někdy máme spojeno modlitbu s tím vnějším projevem, jako s tím, že se nahlas modlíme. Já myslím, že to je dobře, že to je velice dobře, ale modlitba je také v srdci a já myslím, že třeba když se někdo postí a je v zaměstnání, tak těžko se může tam každou hodinu zastavit někam a jít do koutka se modlit na hlas. Byla by to provokace, ale že vlastně komunikujeme v modlitbě s Bohem neustále, že mu děkujeme, že ho chválíme, že mu vyznáváme. Takže určitě půst bez modlitby by vlastně neměl smysl, protože k čemu by to bylo? Musí být někdo, ke komu je to směřováno, a to je Bůh, to je Pán Ježíš. Já jsem ráda, že se dotkl takového místa, na které jsem se chtěla zeptat, a to je, když se postíme v zaměstnání, protože nejlepší způsob asi by byl, i v Novém zákoně to čteme, když se postíš, zavři se do svého pokojíku, ano. Modli se, že? Ano. Někde, kde má člověk klid opravdu a není rušený ničím, ale vždycky k tomu tu příležitost nemáme, nemůžeme si odjet někde do přírody a tam být sami a cítíme nebo rozhodneme se, že chceme se postit, tak při tom zaměstnání asi záleží hodně na tom nastavení našem vnitřním, než na tom, abychom opravdu strávili ty hodiny v té samotě a v tichu. Určitě. Já si myslím, že když se člověk rozhodne postit třeba den a musí do práce, tak záleží taky na tom, jak ten den začíná. Určitě, když se rozhodnu, že ten den strávím na modlitbách a v půstu, byť při práci, tak vstanu o chvilku dřív. A tu chvíli dřív, kdy vstanu, mám čas právě na Boží slovo, na modlitbu, na takové nastartování tohohle procesu. A pak během toho celého dne vlastně v myšlenkách, v těch střelných modlitbách jsem spojen s Bohem. No a večer to můžu zase uzavřít, že ano? Že určitě se i během toho dne najdou okamžiky, kdy můžu zavřít ty dveře ve svém pokojíčku, ale většinu toho dne je to ten osobní vnitřní kontakt.
samozřejmě záleží, jakou práci vykonávám. Já vzpomínám, když jsem jeden čas pracoval na dráze a dělal jsem signalistu, přehazoval výhybky a pouštěl vlaky do nádraží, tak tam, když jsem byl v práci, tak jsem tam byl naprosto sám, jenom s těma výhybkama. A tam jsem kolikrát těm výhybkám kázal. Říkal jsem jim, čiňte pokání. A svěsili hlavu? Nesvěsili. Já jako říkám obrazně, ale to bylo někdy, když jsem třeba měl službu v neděli. Můžu vám říct, že to byla nádherná bohoslužba mezi výhybkama. Jo. Tam nikdo nebyl. Já jsem tam mohl zpívat, já jsem tam mohl se modlit na hlas, mohl jsem chválit Boha. Nikdo neviděl, neslyšel. A i při té práci, samozřejmě to byla manuální práce a tak dále, když člověk pracuje třeba hlavou, tak se, nemůže tak, musí se soustředit na tu práci. Ale já myslím, že každý si, jestli nám o to jde, tak si najdeme ten svůj způsob. A můžeme se postit i prostě během toho pracovního procesu. Tak jsme ještě stále v Novém zákoně. Co bys ještě připomněl z Nového zákona? No, ty už jsi zmiňovala o tom, že vlastně Pán Ježíš hovoří o těch postojích, které jsou velice důležité. Proto třeba Pán Ježíš říká, když ten farizeus, vzpomínáte, v chrámě se modlí a říká, Bože, děkuji, že nejsem jako ten celník, postím se dvakrát za týden, dávám desátky a tak dále. Tak Pán Ježíš říká, že prostě tohle to nemá smysl, protože to je jenom vnější projev, kterým chce udělat dojem možná i na lidi, ale i na Pána Boha. Ono, je to zajímavé, když se díváme a do historie a díváme se do Nového zákona a potom, jak se vyvíjela církev, tak vlastně farizeové se poctili, ti opravdoví farizeové se postili dvakrát týdně, v pondělí a ve čtvrtek. To je podle Didache, učení 12, tam se o tom hovoří. Mm-hmm. A když potom vznikla církev, tak první církev se, zvlášť ta, která vycházela ze Židů, se také postila dvakrát týdně. Ale ne kvůli lidem, ale kvůli tomu, že chtěli mít ten vztah s Bohem. Ale aby se odlišovali, tak si vzali středu a pátek. Jo? No, ale právě je to. A na to možná taky potom navázal John Wesley, o kterém se ví, že neustanovil do úřadu kazatele metodistické církve, potom teda vznikla, nikoho jako zakazatele, pokud se nebude každou středu a pátek do 16 hodin postit. Nevím, proč do 16 hodin, ale tak jsem to někde viděl. Zajímavé. To je dost zajímavé. Ano, mě to připomnělo jeden takový případ, kdy jsme jezdili jako mládežnická skupina různě po venku do přírody a jednou jsme tam byli a přijel za námi kamarád, který se postil a měl připravenou velkou svačinu a čekal, až zapadne slunce. Když to slunce zapadlo, tak se do toho pustil. No, tak. No to je vlastně u muslimů, že? Když mají ramadán, tak se postí a jak zapadne slunce, tak tam mají hody. Já právě tomu s tom úplně nerozumím. Já si myslím, že víte, jakoby postit se s myšlenkou, kdy už padne a můžu se najíst. To je, myslím, trošinku jako špatný motiv. Samozřejmě, já mám taky tu zkušenost, že byly okamžiky, kdy jsem se postil a prostě ten den utek. Ano. A bylo to krásný a bylo to nádherný a říkal jsem si, ještě to prodloužím o den, jak mi bylo dobře. A pak byly dny, kdy jsem se rozhodl postit. Září se třeba mě ten modlitevní postní řetěz a já jsem se tam napsal. A mně se ten den tak nechtělo. Mm-hmm. A ten půst, to byl prostě, to byl těžký zápas, to bylo odříkání, to bylo každých 10 minut, to bylo trápení. Ale nakonec i z toho půstu v trápení jakoby přišlo požehnání. Takže ono to není jenom o tom, že se mi chce a že je to OK, ale někdy musí člověk něco překonat, ale to boží požehnání se nějakým způsobem v tom životě potom odrazí. My si dnes povídáme o půstu v pořadu Fortepiano s Danielem Kaletou. Máme po dlouhé době zase biblické téma, které probíráme v tomto pořadu a je určitě aktuální pro tuto dobu, ve které se nacházíme. Dostáváme se pomaličku, ale jistě do poslední části našeho dnešního povídání a tu můžeme věnovat více té praktické části, co půst může pro nás znamenat dnes, jestli je to i dnes stále aktuální. I když, Danieli, ty už si řekl několik svých
příkladů ze svého života, svých prožitků s půstem, tak pojďme se ještě posunout tady do této roviny, abychom třeba nějak přiblížili a povzbudili k tomu, že to má význam postit se i v této době. Tak já se ještě vrátím k tomu, čím jsme začínali. Začínali jsme tím 40-denním půstem před Velikonoci. No. A tam je takový zajímavý moment, že ty jsi říkala, že se začíná popeleční středu. A když začnete od té středy do Velikonoc, do Velkého pátku, tak to nevychází. To je víc než 40 dnů. A víte proč? Protože v neděli se nepostí katolická církev. Aha, jo? To mě nenapadlo. Že má 40 dnů půstu, ale neděle se z toho výjimuty. A vlastně já si myslím, že víte co, já si myslím, že to má svou logiku a svou hloubku, protože neděle je den vzkříšení. Neděle je den, kdy si vlastně připomínáme, že Ježíš Kristus stal z mrtvých. To je den slávy, radosti. A tam se máme radovat a ne postit. A zbytek se postí. Já myslím, že to má svou logiku a že to má, že to je hezký. Je zajímavý, že třeba ve druhém století se ujal zvyk, že křesťané se postili na Velký pátek, kdy byl Kristus ukřižován, tak nějak spontánně, a právě v neděli se naopak zásadně nepostili. Jo? No, ale vraťme se tedy k tomu, já nevím, k těm pohnutkám, nebo ještě jak to praktikovat teď. Aha. Samozřejmě, můžeme mluvit o technických věcech, a zase bychom se mohli nějakým způsobem držet Bible, že třeba, nevím, může být ten absolutní půst bez jídla a bez pití, pokud je člověk zdravý a v pořádku. A třeba, když jsme mluvili o té Ester, tak tam to trvalo 3 dny, ten půst bez jídla a bez pití. Nebo apoštol Pavel, když se setkal ještě jako Saul s Ježíšem u Damašku, tak 3 dny vlastně je slepý, nejí a nepije, a pak je k němu poslán ten Ananiáš a modlí se za něj a Pavel prohlédne a vlastně stává se božím služebníkem. Takže to jsou takové ty intenzivní, bych řekl, absolutní. Potom může být ten částečný půst, jak už jsem hovořil o tom Danielovi, který 21 dnů se postil tím, že si odřekl maso, chutný chléb a nadstandardní péči o své tělo. Potom máme mnoho půstů v Bible, kde nemáme ani informace, jak probíhal. Izrael po smrti z krále Saule se 7 dnů postil. Ezdráš, Nehemiáš, čteme o půstu řeky Ahavy, nebo potom třeba Jošafa, který vyhlásil půst, když stáli před velkou nepřátelskou armádou. Je to bez informací. A já si myslím, že to Bible dává schválně, protože každá situace je nová, je jiná a my k ní musíme přistupovat spontánně, protože ono nejde o formu. To jsem už říkal, záleží, jak se domluvíme s Bohem, jestli je to bez jídla, bez alkoholu, bez sladkostí, bez televize, bez počítače, ano. Já nevím, co tak dále. Není důležitá forma, není důležitá délka toho půstu, ale právě to, co je důležité, je motiv. A já si myslím, že je dobré, když si můžeme dávat takové určité otázky před tím, než se postíme, než se rozhodneme pro ten půst, tak třeba jedna ta otázka může být, je touha po půstu v mém srdci od Boha, a nebo je to proto, že jsem slyšel, jak se to jmenuje, ten pořad dnešní? Fortepiano. A nebo je to, že jsem slyšel fortepiano. Rozumíte, to je úplně jiný motiv, že ano. Jo, někdo mi řekl, abych se postil, tak dobrý, tak já to vyzkouším. A nebo je skutečně ta touha v mém srdci od Boha. Jsou mé pohnutky správné? To znamená, dělám to proto, že to lidé na mě uvidí a já se budou říkat, to je duchovní člověk. Vzpomínáte, jak říkal Pán Ježíš, když se postíš, tak si namaš tvář olejem, ať nikdo nepozná, jo, make-up, ať nikdo nepozná, že se postíš. Tam nejde o to, abych vypadal strápeně a sešle a zbědovaně. A otec, který vidí skrytý, tě odplatí. Nebo další otázka, kterou si můžu postavit. Jaké duchovní cíle tím sleduju? A nechci žádný cíl nějak zpochybnit. Někdy nám jde o naše zdraví třeba. A je to v pořádku. Někdy nám jde o hlubší vydání se Pánu, někdy nám jde o to, že se chceme přimlouvat za druhé. Vzpomeňte na Abrahama, jak se přimlouval, tam samozřejmě se nepostil, ale
často ta přímluva je spojená s půstem, jak se přimlouval za Sodomu a Gomoru. Můžu se modlit za boží vedení v dané situace, za vysvobození, za naplnění Duchem svatým, za zvláštní boží požehnání, za probuzení církve nebo národa, za koronavirus. Kdybyste se chtěli připojit právě na těch stránkách cb.kladno.cz, zase rozdělit ten modlitební a postní řetězec a právě tím tématem je modlit se za tu současnou situaci, postit se za tu současnou situaci, kterou teď prožíváme nejenom my, ale celý svět. Já si myslím, že to všechno je správné, ale přesto bych jednu otázku jakoby si vždycky měl položit. Netočí se všechno jenom kolem mě? Jo, aby ten půst nebyl soustředěn jenom na mě, abych já dostal požehnání, pomoc, aby v tom byla pokora, aby v tom nebylo někde úplně v pozadí, aniž bychom to vyslovili. Já se postím a ty Bože musíš. Ano, určitě, jo. Ano. No, tak já jsem ráda, že tady zaznělo hodně podnětných myšlenek a je to k přemýšlení, je to taky k modlitbám, jestli zrovna třeba v této době nás Bůh nevolá, beru si to i osobně, mluvím i sama k sobě, jestli nás Pán Bůh nevolá teď do této formy, do půstu, do této formy komunikace s ním a hledání Boží tváře, je to opravdu otázka, kterou si musí položit každý sám a nemělo by to nikdy být něco, co děláme pod nějakým nátlakem nebo že se to od nás očekává. Je to tak, že? Je to tak. Já bych možná, protože už se chýlíme ke konci, chtěl říct ještě jednu takovou věc, která mě zaujala, když jsem právě nad tím tématem přemýšlela. Já jsem nad ním nepřemýšlel jenom teď, já jsem nad tím přemýšlel už i dříve právě, když jsme vedli ten zápas za Petra Jaška, tak víte, katolická církev má, tak je to taková tradice, takový zvyk, že se lidé postí v pátek a že se postí od masa. Je to tak. Ano. A já jsem jednou slyšel jednoho katolického faráře a ten se mi strašně líbil. On říkal, víte, já jsem vegetarián. Pro mě pátek to je slavnost, protože nemusím maso. A prostě půst bez masa jako mi nedává smysl. Takže to je jenom tak pro zasmání. Ale víte, půst to není otázka jenom, že jeden den nebo dva nebo tři jsem bez jídla. Je tady ještě jeden daleko důležitější půst a církevní otcové už kdysi dávno na to přišli a já myslím, že se k tomu musíme vracet. A to je půst od světa. Tak oni to nazvali půst od světa. To znamená odložit tělesné věci, světské věci a soustředit se na duchovní věci, na Ježíše samotného. Ono možná tenkrát, když žili ti církevní otcové, to bylo trošku snažší, aspoň si myslím, že dneska je to náročnější. Zrovna si říkám, že to je výzva dnes pro nás velká. Ano, protože my jsme přehlceni informacemi, i těmi důležitými, i nepotřebnými. A víte, jakoby vymanit se z proudu toho informačního šumu, který je kolem nás, a to není lehké. A právě půst nám v tom může pomoci. Je to tak, když jste večer ve městě a chcete se podívat na hvězdy, tak je neuvidíte. Mm-hmm. Prostě je tady ten světelný šum, který nám nedovolí, abychom prostě ty hvězdy viděli. Abychom viděli hvězdy, které nad námi svítí, musíme někam do přírody, kde ten světelný šum není. A abychom viděli Boha, nebo abychom vnímali Boha, abychom se k němu mohli přiblížit, tak někdy potřebujeme jakoby změnit to prostředí, aby ten informační šum a to všechno, co je kolem nás, aby to natolik nepřehlušilo ten Boží hlas, že se stane, že neslyšíme. A tady jako nepomůže jít jenom do přírody, jo? To můžeme, ale to je určitě dobře. Ale vlastně ten půst nám pomáhá, právě ten půst od světa nám pomáhá, abychom se soustředili na Boha. Ale ti církevní otcové ještě s tím neskončili. A oni ještě pokračovali dál. Půst od světa a pak říkali, a pak následuje půst od sama sebe. Mhm. A mysleli na to slovo Pána Ježíše, Matouš 16:24, chceli kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe, vezme svůj kříž a následuj mne. To znamená, cílem toho půstu vedli k tomu je zříct se sám sebe, své jakoby tělesné identity a přijmout identitu Ježíše. Ona nakonec ta
Ježíšova identita ve mně je tou nejlepší identitou, kterou mám já, že ano. A to znamená, vlastně vracíme se k tomu, o čem jsme hovořili celou dobu, že ten půst od sama sebe, cílem není udělat dojem na lidi nebo přinutit Boha, aby něco udělal, ale cílem je být podobný Bohu, být podobný Ježíši, dorůstat do té podoby Ježíše Krista, jak nás tomu volá apoštol Pavel. A myslím, že ten půst spojený s modlitbou, že nám k tomu ohromně může napomoct. Tak děkuji za tuto tečku, za naším dnešním povídáním o půstu. Doufám, že tento pořad bude inspirací i pro naše posluchače a pro nás všechny v této době, ale nejen v této době. Děkuji Danielovi Kaletovi. Děkuji. Díky za pozvání a ať vám Bůh žehná. Děkujeme. Jenž jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako je v nebi, buď vůle Tvá, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a ne. Posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvé, jako je v nebi, buď vůle Tvé, tak i na zemi. Jako i my odpouštíme našim.